Dobrý den, vážení posluchači. Vítejte u našeho 10. dílu. Ten byl vyprovokován událostmi v Nečtinách, kde byl napaden romskou bandou syn oznamovatele trestné činnosti. O nich jsme informovali v našem 8. díle a kterou detailně popsal server Aeronet. Policisté mají na autech napsáno pomáhat a chránit, ale ten vtipálek, co to vymyslel, jim tam zapomněl napsat koho. A tak si těch 5% policejních darbáků myslí, že mají chránit zločince a pokutovat občany. My jsme ve čtvrtek se dozvěděli o novém incidentu v Nečtinách v 16 hodin a i hned po jednání s NCOZ, které probíhalo v Praze, jsme zajeli do Nečtin a začali shromažďovat důkazy, že místní policejní gangstři opět nechali napadnout českou rodinu. A opět ji nechali na holičkách. A první údaje o tom jsme zveřejnili hned ve čtvrtek na Facebooku. A vy jste ty důkazy sdíleli. A policie konečně včera začala konat. A tak děkujeme těm stovkám statečných, kteří náš Facebook lajkovali a sdíleli. A to přezbí hrušky ministra Hamáčka, že po nich bude jeho policie slídit a trestat je za to, že zveřejňují své názory a sdílejí informace. Hamáček je nedostudovaný filozof a vůbec nechápe, že základním principem demokracie je svoboda slova a svobodné šíření názorů. O tom incidentu v Nečtinách si povíme za chvilku. A je to důvodem tohoto dílu. Situace v Nečtinách byla natolik vážná, že jsme se ve čtvrtek rozhodli přerušit naši práci v Praze a udělat si v té věci jasno. Proto vysíláme a vzkazujeme nedostudovanému filozofi Hamáčkovi, že když on slídí, co dělají občané a vyhrožuje jim, že je pozavírá za to, že využívají svého práva na svobodu slova, tak jsme začali slídit i my, co pak pan Hamáček dělá. A hned jsme vyslídili, že byl už loni informován o kauzách podivného rozkrádání daní Chovancovou a Kolouskovou bandou, o kterých jsme informovali v našich předchozích dílech. A taky ještě o podivnějším nevyšetřování těchto případů ze strany policie České republiky a šikanováním jejich vyšetřovatelů ze strany vedení policie České republiky. A ačkoliv byl o těchto věcech pan Hamáček informován, zase s nimi nic nedělal. Takže vážení občané, váš ministr, pan Hamáček, je informován o tom, co se děje, jak probíhala trestná činnost, kterou řídil bývalý ministr vnitra Chovanec. Ví o tom, že vám byly ukradeny desítky miliard z vašich peněz a vesele pokračuje v politice předsedy plzeňské mafie Chovance a bývalého ministra vnitra. A navíc, jak jsme už zveřejnili, tak tenhle Hamáček si ještě paktuje s defraudanty, kteří ukradli miliardy z vašich daní a chce s nimi za vaše daně stavět podivné uranové konce, továrny, v dojezdu afgánských džihádomobilů. Posílá v rámci rutinních policejních opatření samopalníky chránit muslima Kušnárenka, který vyzývá muslimy, aby se proti Čechům vyzbrojili. Potřásá se rukou s muslimy před mešitou. A to jsou pachatelé trestného činu vyhrožování vraždou. A on si s nima potřásá rukou před mešitou Al-Firdaus. A místo toho, aby na ně poslal zásahovku. No a navíc těho policisté v těch Nečtinách, tedy v místě, kde nějaký Arab skupuje nemovitosti, stěhuje do nich nepřizpůsobivé občany na sociálních dávkách, za ubytování těchto občanů dostává ubytovné od státu, tak tam tahle policie odmítá vyšetřovat trestnou činnost proti majitelům okolních nemovitostí, které jsou brutálně napadány. No a slídili jsme dál okolo toho Hamáčka, a vyslídili jsme, že NCOZ dostává podivné rozkazy, že nemá nabírat nové kauzy, že se má zbavovat případů a posílat je směrem dolů. Takže ministr Hamáček pokračuje v mafiánské politice bývalého předsedy
plzeňské mafie Chovance a posílá na organizované mafiány a zločince obvodní policisty, stejně tak jako Chovanec, jak jsme vám ukázali v našem prvním dílu. Prostě se jenom vyměnili figurky, tuhý za nového policejního prezidenta. Starý mafián Chovanec vyslal nového Hamáčka. A plán je stále stejný. Rozvracet elitní útvary a naopak plánovat nová opatření proti řidičům s jasným cílem, aby se plnila děravá státní kasa dalšími miliony z pokut. Tahle jejich politika byla vidět i ve čtvrtek v okolí Nečtin. Policie neměla celých 8 hodin čas, aby přijala pomoci obětem napadení, ale policejní auta vybíjali pokuty na cestě okolo Nečtin, abyste si to představili, je to hlavní cesta z Plzně do Karlových Varů. Takže se raději pokutovalo, plnila státní kasa a Romové měli velmi volnou ruku k útokům na bílé lidi. Asi vrcholem Hamáčkovy kariéry je ovšem nový program rychlostudia jeho osvědčených policejních nosledů. Takže když zkrachoval projekt, jak na plzeňských právech rychle vyškolit rychlostudenty, dát jim tituly právnický, aby mohli za odměnu páchat bordel ve státní správě, tak zvrhlíci v policejním aparátu vymysleli novinku, najali nějakou firmu, začali udělovat dokonce tituly MBA, a to za 12 dní. To už je naprostý výsměch normálnímu lidskému uvažování. Na to může přijít jenom nedostudovaný vysokoškolák Hamáček. Takže si na něj občané dejte pozor. Na ještě větší pozor si dejte na ministryni Schillerovou. Zachytili jsme totiž její novinku, jak nacpat prázdnou státní kasu. Takže mafiánská ministryně financí Schillerová chce zvýšit daně z krabičky cigaret o 13 korun. Takže kuřáci pozor. V České republice se vykouří průměrně 1 miliarda cigaret. 100 milionů jich dodá mafie. Různí Vietnamci, Ukrajinci, Arabové a gangstři, tak jak jste slyšeli na odposleších v našem čtvrtém dílu. A naše mafiánská ministryně financí všem těmhle mafiánům právě na příští rok nebo na letošek, podle toho, jak to chce vyhlásit, zdvihla jejich příjmy o 1,3 miliardy korun. Bude to ještě víc, protože mafiáni, když budou větší daně, budou mít větší zisky a tak příštím roce dodají určitě víc cigaret. Takže zase obchodníci jich dodají méně, daní se vybere méně a tak dále. Tak to je vždycky, když to stát s daněma přepískne. Průměrná spotřební zdaň z krabičky cigaret se tak zvedne na 65 korun bez DPH a kuřák, který vykouří krabičku cigaret denně, bude připraven o 450 korun měsíčně. Takže všichni důchodci poslouchejte. Když kouříte, stát vám právě sebral polovinu z 900 korun, které vám slíbil, že vám přidá a ještě vám je nedal. Zbytek vám sebere v alkoholu, elektřině, vodném, stočném a cenách potravin a všemi nejrůznějšími daňovými fiškuntacemi a zvyšováním různých poplatků a nedostanete vůbec nic. 900 jste dostali, 1000 vám seberou. Jediní, kdo se na tom napakují, budou arabští, ukrajinští, vietnamští a čeští mafináni. Ty se podle našich střízlivých odhadů vydělají příští rok o 2 miliardy korun navíc právě díky nejnovějšímu plánu ministryně financí. Takže pivovarům klesá odbyt, hospodští zavírají, stát přichází o daně z piva, které se vybíjají poměrně dobře, české pivovary otrh, ale mafie se nám tu pakuje. Tak tohle vymyslela tchýně mafiána Rusňáka, který byl zapojen do podvodu plzeňské mafie předsedy Chovance, kradl až zbohatl, podplácel policisty a různé darbáky na státních zastupitelstvích, aby mu páskali a nevyšetřovali ho a za to všechno mu Ištvánovi kompáni nadělili zastavení trestního stíhání a mírný poplatek do fondu obětí trestné činnosti. Takže Ištván svrhne Nečasovu vládu kvůli kambelkám a zhárdivosti paní Nečasové. Šlachta vytroubí na konferenci do světa, že zadrželi miliony mafiánského zlata. A po letech celá bublina splaskne, ale
Do vlády už mezi tím vstoupil nový agent Bueš alias Babiš a tříně mafiána Rusnáka Šilerová se stala ku podivu ministryní financí. A těm Ištván vesele poklonkuje, zastavuje jejich trestní stíhání. Takže na ODS ano, na ano ne. No a tak jsme zase trošku slídili a brzy vám na internetu ukážeme pěkné fotečky, jak se oslavují podvody baněnskými rusňákovými podvodníky. A vysvětlíme vám, kdo a jak a pěkně kradl, kdo byli jejich koníci a tak dále. A vy byste měli začít přemýšlet, proč volit ANO, ČSSD, protože tak to je. Špidla Hurvínek, který spáchal jeden privatizační podvod za druhým a pak prchnul do Evropské unie pro důchod, teď radí Maláčové a toto letos vymyslela a naslibovala rodinám s dětmi peníze, důchodcům peníze a když na to nebylo, tak ji Hurvínek poradil. Nás volí důchodci a ne mladí lidé. Rodinám s dětmi nic nedáme, stejně nás nebolí. Dáme důchodcům, slíbíme jim peníze a pak jim je zase daněma ukradneme. Oni jsou hloupí, ani si to neumějí spočítat. Tak jsme vám to spočítali. A jenom vám připomeneme, že podle bývalého ředitele Janečka se ukradlo v Čechách za jeho éry 260 miliard korun jenom z DPH a podle EU se každá pátá koruna, neboli 20% a neboli 1/5 z vybraného DPH ukradne. Podle nás máte jedinou možnost. Budou volby eurohujerů. Naši čeští zástupci stejně v Europarlamentu nic nezmůžou, Němci s Francouzema je tam převolí a jenom se tam jdou napakovat. A taky vy trestejte. Nevolte žádné strany, co jsou v parlamentu. Běžte letos k volbám a volte nové strany. Když to uděláte, vylekáte ty současné v parlamentu. A ty se leknou, že v příštích parlamentních volbách přijdou o prebendy, úřady, dozorčí rady, dotace a budou bez peněz. A když to uděláte, možná se konečně něco stane. Když je zvolíte, nestane se nic. A teď těm nečtinám. Nejprve vám pustíme reportáž televize o tom, jaký jsou to lidé manželé mikšovští. Uvidíte a uslyšíte, že jsou to slušní lidé, kteří bohužel musí žít v sociálně vyloučené lokalitě a chtějí tu lokalitu zvelebit. Takže slyšíte první odposlech televize, nebo první záznam z televize. Co jsou ti lidé zač? Ti lidé dostali hejtmanskou medaili a jsou všude pomlouváni. Manželé mikšovských z Nečtin proměnili skládku, která vedla podél potoka, v unikátní přírodní park. Po 9 letech tvrdé práce tady vytvořili doslova umělecké dílo. Podívejte se na reportáž Míry Brože. Martina a Jiří jsou bez práce, žijí spolu se svými dvěma dětmi v bytovce u potoka. Nechtěli mít skládku hned za domem a tak se rozhodli, že ji uklidí. Za 9 let se jim podařilo změnit místo k nepoznání. Tady se nedalo projít. Vlastně jediný úsek, který byl tady volný, je tady vlastně u toho jezírka. Tady jsme vlastně procházeli cestičkou, která byla zarostlá kopřivama. No a ten úsek tady manžel vlastně lezl po 4. Sami přitom žijí z úplného minima. V parku pracují každý den a jak sami říkají, nedokáží si představit, že by dělali něco jiného. Když se zbudíme, tak přemýšlíme, co budeme dělat. Pak se nasnídáme, vypravíme děti do školy a pracujeme. Pracujeme, dokud můžeme. Většinou přijde tma, tak ta nám to znepříjemí, že jo. Broukoviště, žabník nebo třeba tunel lásky. Každé místo má svůj název a vlastní příběh. Stejně jako kuželkárna, kterou Jiří Mikšovský vyřezal ze dřeva kuchyňským nožem. Bylo to jako drastický, bolely ruce, jako puchejře a tohle, ale za 3 dny jsem to měl hotový, dá se říct. No, a koule ta připravovala potokem. Dokonce tu vzniká i přírodní divadlo. Chceme prostě umožnit každému, aby se tady mohl udělat vlastně svý představení. Vyzkoušet tady prostě různý takový ty alternativní způsoby, jako divadla a takhle. Někteří lidé považují manžele Mikšovských za podivíny, jiní za novodobé Robinsony. Oni sami sebe přitom pokládají za skromné lidi, kterým není příroda lhostejná. Pokud chcete na vlastní oči vidět unikátní přírodní park, rozhodně vyražte do Nečtin a nebudete litovat. Miroslav Brož, televize ZAK Nečtiny.
jste slyšeli tedy, jaký jsou pracovití, co tam všechno dělají. A my odkazujeme pouze na předchozí 8. díl, ve kterém je to všechno podrobně popsáno. A nyní situace ve čtvrtek tento týden. Čili mikšovští podali trestní oznámení, všechny věci, odposlechy jste slyšeli v 8. díle a můžete je si najít informace základní i na Aeronetu. No a nyní, co se stalo ve čtvrtek? Ve 14.07 došlo k napadení rodiny mikšovských nepřizpůsobivými. Čekali na ní, když paní jela se synem v autobuse. Tak, to je situace ve 14.07, kdy Romové napadli tyto oznamovatele. Teď uslyšíte, co se stalo v těch 14.07. Dobrý den. Dobrý den. Já s ním mám problém. Já stojím na zastávce a on mě tam normálně začal napadat. A i autobusák. A všichni, co seděli v autobuse, to všichni slyšeli. Já jsem ti jasně řekla, že nemáš ke mně ústy, že nemáš ústy ke stáři. Mám to natočení. To, že říkáš. A co máš proti mému psovi, že ho otrávíš, nebo co říkal? Co jsi řekl? Pojď. Mám ti to pustit, frajere? Nezvi na něho. Já se omlouvám. Ale toto jsem nikdy nepustila. Když jsem tu bundu a sluchátka, pojď. Nepustila, on si Adrian vymejší. Myslíš si, že já to se můžu dát dolů, hej? On si vymejší. Já půjdu kam chci. Proč mi si zakážeš? Proč to říká? Mě to řekl on. Vy chcete vyvolávat konflikty zase, co? Mě řekl Adrian, ty mi dáš na kriminálku? Mi otrávíš psa. No, povídej. Ale to jsme neřekli, jo? To si řekla ty. Jirko, ještě, že jste všechno nahrá, protože Adriane, lžeš jako. Je mi sebe špatně normálně. Je z tebe špatně, ne. Že ty děláš tak rozbroje do píči s tebou. Nervy, to si děláte srandu ze mě teďka. Ty si při... Ještě Člověk. Fakt přísám, Bohu, ještě, že to mám nahraný. Ještě, že to mám nahraný. Přestaň na něho řvát. Hrně, ty tam pojď. Volej, volej. Okamžitě volám. Volej, no, nebo volám. Se oni už jedou. Nic se neděje. Napad malýho. Přestaň. Natáčíš to, Jirko, děkuju. Natáčíte si, co chcete. Ano, protože to není možné, jako proč to děláte. To je dobře. Jo? To je dobře. Jo. Ale půlka vesnice má s tebou problém. A proč ty o policajti? Proč asi, protože to by patří celý věc nečtin. Ukaž mi, jaký musíme ti dobrý patří. Den, pane Zdenku. Tak když to docela začalo, tady je jeden soused na Nechopej, se bráním, já se bráním. Já se bráním tomu, jo? A píš toho nemohu na něho. Jo, řekně to tomu Michalovi, no. Jo, dobře, děkuju moc krát, díky. Zatím. No, tak nám to vysvětli. Co má vysvětlovat? Proč na prvnáš děti? Nikdo neřek, že vám potravím psa. Lže. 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 Jo, lže. Ty vydáš na vodárnu? Na kriminálku? Vodárna patří tobě, nebo co ty si tady? Je tam pásmo hygienické opravy. No a co mám dělat do piči, že tam je nějaký pásmo? Přidrž hubu. A co s tím, že tam je pásmo? Že se tam nesmí venčit psi. A tam byl nějaký pes, máš fotku? Máš fotku? Děláš si jako země. Ne, počkej. Nemě zajímá, jak přišla na to, že tam byl pes. Přestaň. Sousedky od bytovky tam byl. Takže, jo, a vylízali tě dobře. Ne, počkej, nepřestaň tady, no, nenadávaj to, takhle. Proč to dělá? Já si chci s tobou normálně promluvit. Proč to dělá? Ne, ty jsi mě chtěla taky napadnout. Taky. Už taky. Je dobrý, vaje zhulená. Já si vyžádám teďka testy na drogy, alkohol. Já jsem vám chtěla otrávit psa. Ano, protože to není Adrian. Jo, Adrian. Já jsem si tě na to chtěla zeptat. A my jsme nic takového neřekli. No řekneš mi to, nekoukej na něj, vůbec to nevšímej. Je to nějaký on problém. On to způsobil, chápeš to? Kdo to způsobil? Už v Dolní Bělí na mě vystartoval. Já jsem mu řekl, Adrian. Já mluvím teď o psovi. Je nějaký problém, že s ním chodím ven? Koč si kam chceš, všímám ale si uklízej, já. Uklízej po něm. Myslíš, že to nedělám? Já nevím. Já mám zásoby pitliku v kapse, když jdu ven, hele. Dobře. Já bych se čistit já to. Já s tím problém nemám, ale chápeš to? Žádný chápeš to. Dělá. Žádný chápeš to. Proč to Adrian dělá? Poslouchej, já vím, že máš si problémy taky, ale já ti řeším. A proč mě do nich tahá? Já ti řeším. Proč máš problém proti mně a proti nám? Já nevím, já jsem nastěhovala nově. Žádný problém jsme s tebou neměla. Chodila si k nám, všechno tuto, bavili jsme se úplně normálně, já nevím, co se stalo, jako, ale já jsem každý den z práci a
přijde domů a budu řešit tohle. Já jsem obklíčená, tak jak, asi jak. Mně se malá chodí naproti do školky. Jo, tak já budu čekat, já tady stojím s nima. Dobrý, díky, naschvál. Mně se chodí naproti malá do školky. Obklíčená, vy jste obklíčený nás, pokud vím, jo? Ne, my vás. To si nevšimej, přestaneš. Jiří, doběhni okamžitě pro tátu na zahradu. To nechceš, protože přijde brácha a jako... Běž okamžitě pro tát. Počkej, stůj. Dobrý. Běž, počkej, ne. Jiro. My jsme ti teď nějaký napadli, že si jdeš zvolat svýho muže. Nebo to se nejde, volá na mě. Běž se mnou bavit, že se to bavím slušně. Asi si počkáme na tu policii, když jste jí zavolali, asi ne. No, asi no. Jo, no. Tak když máš taky, nechceš, ne. My s tebou taky ne. Aby jsme se bavili s sečačkou, co se tu a píchá si každý den. A holí trávu, myslíš si, že to nevíme? Když si všude, chápeš to, celá půlka vesnice tady se o tebe baví, jaká si kunda, ty vole. To je dobře. Co? Je to dobře? Až se to odevře, tak no. O tom jsem zvedová, myslíš si, že mě zajímáš? Myslíš si, že mi zakážeš chodit někam ze psem, nebo co ty kundo? No pojď, se s tou bavím. Kam jdeš? No já se s tebou bavit nebudu. Proč, že se bojíš ty kundo? Pojď sem, ne? No kam jdeš? Když jsi to zavřel, tohle ty tu kuráko, ty to vymrdám, ale ty kundo jedno. To si povíme. To je Jiro. Šel pro Jirku. Jaký cigáni? Čunkovi. Cože? Jo, volá se jako na policajte. A jak vás napadli? Vy odpady tady zbyli, jo? Jo, pojď ven a uvidíš. Pojď ven a uvidíš. Máš citron. Co? Pojď ven a uvidíš. A jak tě mohli napadnout? Tady ještě já vám zjistí prostě. Na Adrian šáhnu na Jiru, doma jenom mě strčil do hrudníku. Už je Jirku zavřu, ty vole. Vystupte z vozu s rukama nad hlavou. A Jira mu něco řek? A teď couvejte. Půj, jak to můžeš hrát. Já jsem zavolala Michalovi. Tak to už nemůžu. Kde je táta? Tak to už nemůžu. Kde je? Ahoj, mami. Mami, jdem? Nejdeš tam. Táta sem dojde? Tak? Jo, řekl, že je úplně na chvíli. Musí tak to uklidí a zamkne, ne? Jedno chvíliča. Uklidí a zamkne a jde sem. Asi no. Ne. Zamkne a jde sem. Nejspíš jen půjde. Bolí tě to? Jako, když ti do tebe tak šťouká. Já to jsem to viděla, zvedni to. Vyrazil mi dech. A vyrazil ti dech, jo. Jo, vyrazil mi dech, prostě jenom majzl do plic. A proč ale? Důvod? No to mi také řekni důvod, bo jsi takhle začal v dolní bělí, jo. A já jsem mu řekla, ať nás neobtěžuje, že se s ním bavit nechci. A on furt do nás sril. A Sara Čunková co říkala? To já vím, tam zase vychyluje Tereza, ne? Aj. Jo, a ještě jim řekl, že jsme jim chtěli otrávit psa. Cože? Ještě to tady lhal, že jim chcem otrávit psa, takovýhle keci. Pakáš. Nevychovaná. Tak co, jak se máš, babi? Zatím to vypni.
tak jste slyšeli, jak to vypadá, když vás obstoupí parta Romů, udělá kolečko a uprostřed toho kolečka vyšle do boje 15-leté nebo 13-leté bojovníky. Oni nemůžou být ještě trestáni. Vy nemáte kam pachnout, mladíci vás napadají. Ale ještě horší situace nastane ve 14 hodin 30 minut. Na místo se dostaví policie České republiky přivolaná paní Mikšovskou, přijede a ku podivu přijme trestní oznámení od pachatelů, že je Mikšovská napadla a s Mikšovskými se ta hlídka vůbec nebaví. Takže se podívejte na to, co se stalo ve 14.30. Jako sbírku. Aha. To je Tereza. Mami, nesmí se. Nesmí. Takže hračky zničili. Parku chodí. Tereza teď horem dolem povídá policajtům, jak jsme z ní řídí a všechno střídáme špatně. Mohla sám policajtům říká, co bude dělat, jak bude svý rodit. A teď jsem byl svědek. No a to, co jste slyšeli, je prostě šílený. Policie přijede a místo s poškozenými, napadenými, se baví s pachateli a přebíjá od nich trestní oznámení a s vámi se vůbec nebaví. Čili v 16 hodin v těchto událostech si paní Mikšovská stěžovala. My jsme byli zrovna na cestě na jednání, na důležité jednání v Praze, kde jsme tam měli s pracovníky policie. Tak jsme ji požádali, aby zavolala linku 158 a dožadovala se vyslání hlídky. Paní Mikšovská zatelefonovala. Nic se nestalo. Zatelefonovala podruhé a opět se nic nestalo. Policie nepřijela. Čili oni byli napadeni Romy a policie nepřijela. Tak tohle je ta druhá nahrávka s policií. A teď vám vypustíme. Policie Plzeň, dobrý den. Dobrý den, tady u telefonu Martina Mikšovská Nečtiny. Prosím vás, já jsem před půl hodinou volala na 158, byl napadený můj syn a doteďka jsem nepřijela žádná hlídka, ani mi nikdo nevolal. Napadení v Nečtině. Ano. Je to tak cirka půl hodiny, co jsem volala. Mikšovská, vydržte, já se tady podívám. Tady vaše číslo nemám. Z tohohle čísla jste volala? Z toho čísla, ano. Z tohohle číslo voláno jsem nebylo během půl hodiny. Cože? Není možný. Napadení a tam hlídka byla na místě.
Ano. A počkejte, vydržte, ono, jo, vydržte, ono, tady je to dopsané k jinému oznámení, já už to vidím. Tak napadení rodiny Piršový, šli se s synem z autobusu a párou do Hrudníku. No a když tam policie byla na místě, ta věc se eviduje jako přestupek. Ale když tady nikdo nebyl, u nás. Hlídka byla na místě, v Nečině 187. Já jsem hlásila 180. 183. Ne, 190. No, ta 193. Ale já mám seznámení 187 od té rodiny vedle. Jo, no, takhle, a aha. Napsáno, že to, takže tam s váma si hlídka to projednávala, nebo neprojednávali, já nevím. Ne, neprojednávali vůbec. Ale na místě kusy byla. To jste asi tam je viděla, že jo, hlídku, že tam byli. No, to tam něco stálo, policajní auto. No, tak proč se nešla k ním teda? Mně bylo jasně řečeno teďka, no, asi vaším kolegou jedním, nebudu jmenovat, bylo nám řečeno, že máme hlavně upozornit na to, že můj manžel je důležitým svědkem při manipulaci s volbama a je to tady velice ožehavý a víme, odkud vítr vane, takže my bychom opravdu potřebovali nějakou... Jestli máte nějaké informace ohledně manipulace s volbama, tak teda pak by bylo dobrý zajet na obvodní oddělení. No, ono už je to nahlášený, ono už se to právě bude řešit. No tak jestli je to nahlášeno, tak ta ale... lítka tam byla, jestli ta lítka byla, tak proč jste teda k ním nešli? Proč jste teda s nima neprojednali tu záležitost, když jste viděli, že tam stojí ta policejní lítka? No, protože vemte si to, že ono jich je tam asi 10, těch, tý rodiny. A ale stála ta policejní hlídka. Ano, a před tou policejní... Tak proč jste tam teda nešli k ním? Před tou policejní hlídkou tam na nás křičeli, že mi šlápnou na krk a takovýhle věci, jako jo. Ale když tam ta hlídka byla, přece, tak jako, já nevím, proč jste tam teda k ním nepřišli, když jste sama... Já se vám omlouvám, ale já nebudu vstupovat na cizí pozemek. A ta hlídka stála na cizím pozemku a auto měli na ulici, tak proč jste tam nepočkali u nich? No, protože já si tam nenechám od nich nadávat prostě a urážet a napadat. Ale teď tam stála ta hlídka policejní. No právě. Jako, rozumíte, o tom jde. A víte, o co taky mě jde, že ta uněšovská policie je v tom taky namočená, že jo? No, tak to víte, to já už jako nevím, paní Mikšovská, to já tady opravdu... No, já to chápu, vy nevíte, co se tady děje, že jo, takže... No, jako tam byl právě i ten policajt, který je vyšetřovaný, že jo, tak já nepůjdu k vlkovi. Dobře, a teď byste potřebovala teda co, jako? S tím, že teda, pojedete na to obvodní oddělení, toho známit teda? Já vám to řeknu takhle, my nemáme auto, aby jsme se tam dopravili. No tak zajďte zítra třeba autobusem nebo něčím, zajďte teda na obvodní oddělení, já to kolegům tu informaci předám, že se tam dostavíte. Já jako navštěvuju školu, takže já si jako nemůžu dovolit tam vlastně jet, no. Ale oni to s váma stejně budou muset sepsat, rozumíte mi, paní Mikšovská? No já to s tomu velice dobře rozumím. No, tak já nevím, jak vám pomoct jinak, tak řekněte nějakému sousedovi nebo někomu příbuznému, aby vás tam odvést teda. No já to zkusím nějakým způsobem zařídit to, ale... Jo. Já jdu hlavně k vlkům, k policajtům, který jsou v tom namočený taky, že jo, takže, abych se tam odsaď vůbec dostala. Tak na jiný obvodní oddělení, jestli teda v Uněšově si myslíte, že vám... Ne, my si to nemyslíme, my jsme o tom přesvědčeni. Proč nebyla přivolaná hlídka, když se volala hlídka? Manželka oznamovala na 158 napadení syna a... Ten, kdo a napadl, přijela na místo, ale policie přijela k pachateli, pachatel zavolal policii dřív, oznámil, křivě vypovídal, de facto napadl mýho syna a vy jste vlastně vyšetřovali, já nevím, jak to je, prostě, ale vy to dělali. Hlídka to měla řešit oznámení. Takže když já někoho zastřelím, prosím vás. Teda vás dvou, já tam nebyla, takže já to nemůžu posoudit. Takže já když někoho zastřelím a zavolám policii... Kontakt na vás, ať se s vámi teda spojí a no to by bylo skvělý. Dobře. Jo? No ale ať nás zavolají hned. No? Dobře, děkujem. Dobrý, tak jo, naschledanou. To je hrozný. Tak,
A my máme ještě další nahrávky a ty prokazují, že policie nebyla schopná rodině Mičovských vyslat hlídku dalších několik hodin a donutila je počkat do dalšího dne, kdy po kampani, kterou jsme zorganizovali na Facebooku, za kterou vám děkujeme, konečně začala konat. Ty další nahrávky upouštět nebudeme, je to stále stejná policejní nuda. Policisté se vymlouvají, nemají čas. Policisté musí podle pokynu Hamáčka chytat a pokutovat řidiče. Státní kasa je evidentně prázdná a úkolem všech těchto lidí je ji rychle naplnit. Takže vás napadnou, hlídka policie přijde na místo činu, přijme trestní oznámení od pachatelů a s vámi se nikdo nebaví a odjede. Vyžádáte policii České republiky o přijetí vašeho oznámení, policie České republiky sabotuje a nic nedělá. Přitom v 8. díle jste slyšeli, jak policista Sirovátko vyhodí Mikšovské, že ho nezajímají, že jim vyhrožují vraždou, protože dokud je nezačnou vraždit, tak podle policie to není trestný čin. Teď jsou napadeni, mají záznam napadení a zase přijede místní policie a nebaví se s Mikšovskými, ale s pachateli. I vypadá to jako zdánlivý Kocorkov, ale ve skutečnosti je to běžná praxe policie České republiky, která byla Chovancovou bandou naprosto rozvrácena. Nečtiny jsou malý obraz České republiky. Vládne tam starosta zvolený volebními podvody. Starosta a policista Kapr ukradnou Mikšovským jejich práci na parku. Podvodem na ně zinkasují dotace. Když si Mikšovští začnou stěžovat a odmítnou podepsat falešné faktury z dotací obecně prospěšné společnosti Plzeň 2015, stíhá je jeden útok za útok. Arab jim do okolí jejich bytu nastěhuje nepřizpůsobivé. Ti to tam vybydlují a rozšiřují sociální lokalitu, kterou oni se snaží dát dohromady a zkrášlit. Starosta na ně posílá své pohůnky, policisté je ignorují. To je katastrofa, která se děje v celé naší republice. Nečtiny jsou jenom malé. Když se vrátíme k naší mafii, příběh je úplně stejný. Já jsem podal trestní oznámení, že se kradou ve stovkách milionů daně. ÚOOZ mě protizákonně pošle, abych pachatele sledoval a posílal jí zprávy. To ÚOOZ nesmí udělat, protože já nejsem policejní agent. Z celý ty akce mám najednou u sebe 1 000 000 korun a ÚOOZ mělo za úkol sledovat, komu ho mám předat. Jenže šlachta se leknul, když zjistil, kdo má být příjemce těch milionů, poslal spis do Plzně. Tam se leknul jeho poskok Mikuláš a poslal ho protizákonně krajským policistům Lumpapeka. Lumpek nic nedělal a nechal přepadat moji manželku do Břanech. OOP Dobřany zpracovalo v roce 2014 v lednu třetí přepadení mojí ženy v Dobřanech. Je v něm popis pachatelů, kamerový záznam pachatelů. Jenže tohle všechno muselo zmizet ze světa. Pekovi lumpové spis zabavili už v tom lednu v Dobřanech a hned se ztratilo. Dodnes není nikdo potrestán, nikdo vyšetřován. Celý spis je uklizen a rozkraden. Osobně policejní náměstci Smejkal a Císařovský všechno provedli. Policejní náměstci, slyšíte dobře. Policejní náměstek Smejkal dokonce celý tenhle rozkrádený spis schovával 1 měsíc ve své kanceláři, aby se k němu nikdo nedostal a nikdo ho nemohl vyšetřovat. Když ho nikdo nemohl vyšetřovat, tak všichni utíkali, ztráceli se důkazy a to už byl spis rozkrádený. Takže takhle funguje policie v Čechách. A teď se podívejte, co se stane. Přestože tenhle Smejkal protizákonně rozkrat celý spis a jsou na to důkazy, tak je povýšen. Je povýšen, protože zachránil Kalouskovi a Chovancovi kariéru a peníze. Tady v těch nečtinách jsou ti samí lumpové, jenom chrání místního starostu. Romská banda si vyčíhala paní Mikšovskou se synem, obstoupila ji a nechala své nezletilce, aby začali mlátit syna paní Mikšovské. A přijeli policisté a začali přijímat od Romu trestní oznámení, jak je Mikšovští napadli. To je Kocorkov. V tom velkém plzeňském
Mafie najímá propuštěného vraha kokainka, aby strašili její oběti. Policisté přitom mají odposlechy těchto mafiánů a veřejně tvrdí, že je nemají. Oni je mají na odposleších, jak vyhrožují, mlátí lidi a donutí lidi k sebevraždám a veřejně včetně státní zástupkyně tvrdí, že je nemají. V této republice je úplně všechno už obráceně. Asi před 100 lety si Češi spáli Rakousku, že slovo Rakousko je od Raka, protože Rakušané dělají všechno pospátku, tak jako chodí Rak. Uplynulo 100 let a ukázalo se, že si Češi smáli a neuvědomili se, že to my to děláme pospátku. V Rakousku mají kanceléře, ten plní, co slíbil, a na rozdíl od Okamuje, který jenom kecá a myslí si, že čím víc nahlas křičí, tím víc hlasu dostane. Lidé, co říkají, že Okamura je nácek, mají možná pravdu, protože Okamura se chová jako Goebbels. Ten taky přišel na to, že stokrát opakovaná lež, křičená hodně nahlas, se stává pravdou. A tak křičel a lhal, až mu do bunkru málem vlezli v Berlíně Rusáci, a tak pozabíjel svoje děti a zastřelil se. Žádná škoda. Spojencem jeho náckovského režimu byli Japonci. No a zbytek si domyslete sami. Těšíme se na vás příště, to už budou zase ty rozkradené miliardy a snad konečně ta škoda Plzeň. To je hodně pozoruhodná stoje. Tak a ještě na závěr jsem vás všechny chtěl poprosit, požádat nebo vyzvat. My jsme se o tom s manželi Mikšovskými bavili, protože oni mají takový zvláštní plán. Můžete se podívat na ten jejich park Nečtiny, dajte si tam Nečtiny Park Fénix a podíváte se, jak ten park je krásný, slyšeli jste o tom v televizi a oni měli takový plán, že by ty Nečtiny chtěli nějakým způsobem rozmnožit. Tenhle ten park je unikátní a oni by ho chtěli rozšířit do Evropy nebo by ho chtěli rozšířit po Čechách. Prostě založit něco jako park Nečtiny děti. Tak jsme chtěli, abyste se na můj e-mail Nibelring a nebo přímo Mikšovským jedna možnost, byste se jim ozvali, že byste jim s tím nějak pomohli, protože někdo určitě ví, jak se získávají peníze ze státního rozpočtu. To ví zejména topkaři, ty to umí velmi dobře a oni neustále podporují všelijaké vyloučené sociální lokality a nejrůznější, mají nejrůznější nadace, jak těm lidem pomáhat. A ti lidé by chtěli pomáhat, oni to umí a je to docela unikátní projekt a dělají to zadarmo a na rozdíl od všech ostatních pomahačů, oni za to nemají žádný plat a dělají to zadarmo, je to takový zvláštní. A ten výsledek je poměrně neuvěřitelný na to minimum peněz a zase někteří jiní lidi na tom bohatnou. A tak jsme přemýšleli, že jedna cesta je pomoc, že by se na ně obrátil někdo, kdo má velké zkušenosti s tím, jak ty peníze získávat a pomohl jim to. No a druhá věc, ty Mikšovští jsou zvláštní vlastenci, oni se nějakým omylem zřejmě ocitli v SPD, protože oni jsou spíš asi zelení, ale ty zelení asi Bursík takovým způsobem zdefraudoval s těma ostatníma, že zelení už dneska nikoho netáhnou, nebo oni snad ani s nima nechtějí. Oni jsou zelení, ale zároveň jsou vlastenci, to asi nejde dohromady ani ve straně SPD, ani ve straně zelených. Prostě to jsou věci, které se vylučují asi. Takže prostě oni asi nikam nepatří a jsou zvláštní. A tak nás napadla ještě třetí možnost, my jsme se o tom bavili. A to tak, že jestli jste vlastenci a chcete, aby prostě tady ty vyloučené sociální lokality mizely, tak máte ještě jednu možnost jim pomoct. Oni podle mýho vlastního názoru, oni s tím sice nesouhlasí, ale já si myslím, že to je správný názor, by měli, teda oni s tím souhlasí, že by tu pomoc přijali. A my jsme přemýšleli, že bychom jim tím zkusili pomoct tím, že vám to řekneme. Takže my máme účet, ten účet je 160 159 36 05/2010. Já to zopakuju, 260 159 36 05 lomeno 2010. A jestli tam pošlete nějaký peníze a napíšete k ním Mikšovští anebo M, tak my jim je předáme, je to dar a můžete se spolehnout, že oni ho použijí dobrým způsobem. A my na to máme všechny povolení a kdyby se někomu nelíbilo, že jsme asi zveřejňovali nějaké věci, tak to máme písemně od nich všechno povolené, včetně těch fotografií. A teď bude na vás, jestli jste teda vlastenci a chcete jim pomoct a je to vaše věc. A já si myslím, že by to bylo dobrý a
Oni si myslí, že by to bylo dobrý a je evidentní, že stát s tím dělat nic nechce, protože všichni ti, kteří si zakládají v obecně prospěšné společnosti a všechno ostatní a tvrdí, že se starají o vyloučené sociální lokality, se podle mýho vlastního názoru starají prostě hlavně sami o sebe a je to úplně nesmyslný, že prostě jsme to odvysílali v 9. dílu prostě a dali na internet. Prostě ono to je šílený, když se o vaše osobní data stará obviněný mafián, který prostě používá falešní data, vystupuje pod falešnou identitou, tak díky nařízení Evropského parlamentu tenhle ten mafián si založil, je členem obecně prospěšné společnosti a ta za vaše peníze chrání vaše data. To je prostě, a to je úplně stejný ve všech těchto těch nadacích. Takže pokud chcete, tak to tam pošlete, označte a bude to dobrým způsobem použitý. My jsme jim to slíbili, tak to uděláme. A podívejte se hlavně na ten park z Fénix Nečtiny, abyste vůbec viděli, jak krásná věc může vzniknout zadarmo. Nejsou k tomu třeba žádný dotace. Ani koruna. A naopak, nejhorší na tom je, že když se to vytvoří, tak přijdou chytáci napojení na všechny tyhle penězovody ze státní správy a vytvoří to fakturačně znova, použijou někoho z práci a nasajou si na to dotace. To je prostě dotace, to je hrůza. Tak já vám děkuji a budu se těšit na příště.